se vrátili o 100 let zpátky, tak zjistíme, že nebyla televize, nebyl rozhlas. To znamená, když lidi si chtěli poslechnout muziku, tak museli jít buď na zábavu, do hospody nebo na nějaký promenádní koncert. Když chtěli si poslechnout lidský hlas, tak se museli zvednout a jít si s někým popovídat. To znamená, že dřív, když ti lidé trpěli samotou, tak samozřejmě byli nuceni si spolu neustále povídat a být ve fyzickém kontaktu. To bylo třeba následek, že když se lidé potkali na zastávce autobusu, tak byli tendenci si povídat. Naproti tomu dneska uspokojíme své potřeby buď pomocí telefonu, anebo se díváme na televizi, která nám nahrazuje sociální kontakty. Výsledkem toho je to, že samozřejmě velké vzdálenosti se zkracují, ale malé vzdálenosti, to znamená vzdálenost mezi mnou a mým sousedem nebo sousedkou, dramaticky narůstá. Důsledkem je chronická samota, kterou lidé mají problém překonat. Z tohoto důvodu je mnohem víc než dřív možno se seznamovat po internetu nebo pomocí seznamek a inzerátů, což dřív bylo nahlíženo jako nějaká méně cenná forma seznámení. Bohužel dneska, když lidé tráví 12 hodin v práci, je tato varianta mnohem vstřícnější, mnohem přátelštější, protože to bývá často jediný způsob, jak si najít partnera, který není z firmy.